Tak u rozhovorů eSport TV vítám obránce české reprezentace Ondřeje Kůdelu. Ondřej, vítejte, dobrý den. Dobrý den. Prvně moc děkujeme za váš čas, děkujeme samozřejmě i za ochotu české reprezentace, že tenhle rozhovor zprostředkovala. Jaká byla cesta na sraz? Jo, příjemná. Přes půl světa? Všechno bylo, proběhlo tak, jak mělo. No a dlouhý, ne? Vyčerpávající. Jak se to vezme? Přišlo mi, že to uteklo. My jsme, jak máme vlastně malýho kluka, tak všechno bylo v pohodě. On hlavně, ať to zvládne a zvládl to bez problémů, takže pro nás je to o to jednodušší. Teď jsme měli, vyzkoušeli jsme si jinou trasu a myslím si, že to proběhlo bez problémů a v pohodě. Jak se letí přestup? Katar nebo? Jsou tam různé cesty. My jsme teďka, jak vlastně to bylo, narychlo se scháněla letenka. To musím poděkovat vlastně Tomášovi Pešírovi a Markétě Patový, která to zařizovala, nebo oni to spolu zařizovali, protože opravdu to nebylo jednoduché sehnat letenku a my jsme štěstí, takže jsme letěli vlastně Jakarta, Istanbul a Istanbul, Praha. Byl to vlastně, přiletěli jsme v pondělí v 8:30, přesně na čas, všechno klaplo, udělali to na klíč, takže obrovský dík jim patří a jsme to zvládli v pohodě, takže super. Narychlo se scháněla letenka, protože jste s tím nepočítal, nebo jaký byl? Jako upřímně, jako říct to, jako přál jsem si, jako, že chcete, vlastně jsem, jako pravidelně jsem hrál, jako pak jsme měli po konci srazu vlastně tom červnovým s panem Šelamým, jak jsme spolu mluvili, bavili jsme se, jak by v uvozovkách jsme se mohli třeba dál potkat, nebo jaká bude situace, když budu hrát, jak to bude vypadat. Takže člověk si vždycky přeje, jo, bylo to přání, že jo, já jsem za to rád, že jsem tu možnost dostal. A už nějak jako před tou nominací vlastně probíhaly komunikace vlastně s Tomášem a s Marketou, jsme to všechno řešili a oni právě skrz tu letenku, tam byl jako největší problém, protože některé lety byly už plný. To prostě... to šlo celý, buď bude letenka, budete v repre, nebo nebude letenka. No já jsem letenka. Říkal, když budou, protože byly jako, takhle to řeknu, byly letenky třeba, byla jedna letenka taková, druhá taková, já jsem říkal, musíme letět všichni pohromadě, protože jako jsme rodina, jako takhle by to mělo být a když to prostě asi nebude, tak nebude to pak, jako nemá smysl lámat přes koleno, ale na té letence to prostě nestálo, si myslím, to jako, že to bylo to nejmenší, ale přišlo mě o to, aby jsme mohli letět jako společně. Jasně. Ondro, když jste si házel bagáž do letadla směr Indonésie, tak napadlo by vás, že se také za krátký čas budete vracet na sraz národňáku? To asi nenapadlo nikoho, že to bude takhle brzo, ale já si to vážím a jsem fakt jako opravdu přirozeně jako rád, jakože, protože nikdo asi nepředpokládá, že takhle brzo nebo v takovém krátkém časovém úseku, že bychom se mohli otočit v uvozovkách doma. O to je to příjemnější, manželka si tady může zařídit některé věci, co prostě nestihla. Musím říct, že předtím bylo to strašně rychlý, protože spoustu věcí, pro nás je to celkově taková životní změna, a to se asi dostaneme později, že nikdo jsme ani jeden z nás jsme nevěděli, co všechno od toho máme očekávat. Takže jsme rádi za to, že přišla tato možnost. V čem teda životní změna? Největší tak, asi. Tak celkově vlastně se podstěhujete de facto do nějaký cizí zemi, nebo do ne, nějaký a do Indonésie. Takhle pro vás to, ale jenom řekněme, pro vás to není první zahraniční angažmá a vy jste zažil i takový, řeknu jako mírně exotičtější, například v Agdamu, že se nepletu. V Kazachstánu, v Šimkentu jsem byl. V Šimkentu, ano. Jo, jo, jako je to pravda, ale tohle bylo úplně, tam jsem byl sám, neměl jsem vlastně tam rodinu nikoho, teď mám rodinu a musím myslet hlavně převážně na ně, takže pro mě to bylo úplně celý jako. Teď, když jsem tam měl letět vlastně původně sám, nebo s Martinem Hrdličkou, vlastně s agentem, tak jsme to řešili a říkali jsme si, co všechno bude potřeba zařídit. Úplně jiná země, že jo, kultura, podnebí, všechno prostě jiný, že jo, časový posun. Teď všechno pro vás nový, jako musíte zvyknout, rychle se adaptovat, protože začínáte v nějak, vlastně tam 14 dnů a hned na to jsme museli začínat tu soutěž. Takže opravdu nebylo to nic jednoduchého a já jsem rád, že v uvozovkách takhle nějakýma možnostá, že jsme to zvládli. Co je na tom teda nejtěžší se adaptovat v takovéhle zemi, která je opravdu vzdálená tomu našemu standardu? Já si myslím, že to je asi nejdůležitější, jako se přizpůsobit, jako vlastně ty, nebo vy jako cizinec jdete do té země a musíte se přizpůsobit jejich kultuře, prostě všemu, jejich zvyky, musíte je respektovat, jo, najednou netočí se to kolem vás, takže já jsem právě, pro mě jsem si říkal, jaký to vůbec bude, co od toho mám očekávat, jo, najednou jsem přiletěl na letišti, jako spousta lidí, říkám, co tady dělají, prosím vás, jako nejsem žádný, jako, mi to brali jako, že v vozovkách jako hvězda, ale já nejsem, jako, já jsem nikdy ale se takhle necítil. Berou, ale... Jo, oni to berou, bylo to příjemný, jako, to neříkám, jako, pozor, to bylo skvělý, já jsem, že už mě ukazovali lidi, jako na letišti, jak jsme nastupili, jsme si vybírali kufry a že už tam čekají lidi, říkám, tak asi tam někdo tam asi třeba bude, že jo, a teď najednou otevřete dveře a teď vás tam šéf toho, těch fanoušků, něco, co jmenuje se to Jack Manie, tak vás vezme a říká, připravuje vás na to a říkám, tak jo, tak tam asi někdo má, teď to otevře se ty dveře, ty poslední a
Říkám, co tady dělají, pane, že proko tady jsou, jako, bon Jovi. Jako blázinec, jako trošku tak nějak svým způsobem jsou zapáleni do fotbalu. Jo, ale teď vlastně, jo, takže to, přizpůsobit tomu hlavně počasí. Tam jako ta změna, ta vlhkost, je opravdu, není to jednoduchý, jo. Jdete po ulici vlastně, nebo jdete takhle venku, jste a je vedro obrovský, jako jo, do toho ještě peče sluníčko, že jo. Tak... Tomu je uspůsobený, předpokládám, tréninkový proces, zápasy, od kdy se hraje, že jo, je to večer? Všechno. No, není to, pokaždý to nebylo. Pokaždý ne. No. Já se omlouvám, že vám to, já vám to, to, že vám jo, to řeknu, jasně, jasně. Že vlastně jako, abych, ne, to ne, ne, já vám to řeknu všechno, pokusím se teda říct, že vlastně tam, ta mentalita těch lidí, jo, jsou strašně milí ty lidi, nesetkal jsem se zatím, že by byl nějaký problém jako s někým, vyložený, že by vám třeba nechtěl pomoct nebo něco, to vůbec, všichni jsou milí, ochotní, takže v tomhle to je jako v pohodě, co se týče samozřejmě, jsou muslimové, jo, teď náboženství tam je, hraje velkou roli, kluci se modlí vlastně před každým tréninkem, po tréninku, před jídlem, po jídle, to jako mě vůbec ničemu neví, vlastně sedím, stojím, koukám. No, oni vás nenutí do toho. Ne, vůbec, to ne, to ani jako, myslím si, že ne. Každý máme své právo si zvolit, co chceme, takže já jako je respektuju a vůbec jako počkám, až to je rychlý, jako není to, že by to bylo nějaký dlouhý, to je 20-30 vteřin a je hotovo a jde se trénovat, jo. A vlastně zvyknout si na všechno, jako co se je to pro vás nový, jako nový jazyk, jo. To, ne všichni umí anglicky, jo. Já se taky učím, mám paní, se kterou spolupracujem, i s manželkou a učíme se jako anglicky, malej, pro malýho školka teďka, to byl největší problém pro mě, nebo jako i vlastně, když budu teď mluvit jako za Michala, jsme tam dva, máme děti, on už zažil nějaký angažmá, ale pro nás je to vyložené jako úplně to první, jako takhle s rodinou, že opustíte domov, rodinu, kamarády a teď najednou jste v cizí zemi a teď jako musíte se postarat nějakým způsobem, že jo? Tady bych do toho jenom zkoušel, pardon. Ano. Pro to děcko, to přece vy jste asi museli řešit, teď o tom právě mluvíte, to muselo by pro vás asi to nejtěžší, jako abyste vlastně jemu vytvořili nějaký prostředí, aby ono nebylo nešťastný, že jo? No právě proto to říkám, že pro mě je to důležité, aby bylo pro mě rodina jako důležitá, aby jako oni byli spokojení. Když nebudou logicky spokojení, tak nemůžu být ani já. A pro vás jako rodiče musí to dítě být jako logicky na prvním místě a teď tam máte tu školku, že jo. Takže jsme hledali, máme štěstí, nebo měli jsme štěstí, že to bylo jako, já nevím, 3 kilometry od bytu, ale 3 kilometry to znamená, že to není jako, že přejdete 3 kilometry tam za 5 minut, jako jo. To se jako, to, k tomu se třeba taky dostaneme. Ale my jsme rádi, že on je nadšenej malej. Ondra, že vlastně se tam těší, má radost, už vnímá, že tam má už jako v vozovkách kamarády, že se smějou. Jo, má to trošku rozbitý ten týden, jo, takže my jsme jako v tomhle ohledu je fakt jako šťastný, spokojený. Asi logicky mu chybí takový ty kamarádi, se kterýma byl tady vlastně, bydlíme tady v Praze, tak na dvorku mohl hrát, takže tohle mu určitě asi chybí. Ale co máme jako tak jako informace, tak jako ty děti to vnímají úplně jinak, ale zatím se nám to potvrdilo za klepu teda, že všechno jako dobrý. Takže tím pádem my jsme spokojení, jsme v pohodě a zatím to běží tak, jak má. Tak je vůbec život v Jakartě jako obrovská aglomerace, že to má přes 10 milionů. Jo, v Jakartě vlastně jsme si zjišťovali vlastně plus mínus, se to možná nedá spočítat, když to řeknu 10 milionů, ale lidi tam přes ten týden najíždí do práce, to vlastně jako ve velkých městech, že přes ten týden tam může být, nechci střílet úplně, 15-20 milionů, že to oni říkají, že to takhle může odpovídat tomuhle, že to je opravdu jako spousta lidí tam, takže si dovedete představit, jak to asi může vypadat, když se tam všichni nahrnou a teď ten týden, teď jezdí na motorka v autech, jak to všude stojí třeba, to je jako, musíte přemýšlet dopředu, kam chcete jet jako časově, že to není opravdu jednoduchý. Ještě se vrátím trošku k tomu národnímu týmu. Vnímal jste tady ty reakce, které byly po té vaší nominaci? Lidí, fanoušků, že úplně jako si říkali, že je to divný. Jestli by měl hrát z Indonésie nebo z Jakarty reprezentovat. Jo, máte pravdu, že některé informace se ke mi dostaly, ale ke mi se to dostalo, když mě to někdo poslal. Já jsem opravdu jako moc, že bych jako vyloženě nějak jako se přiznám, nebudu vyhledávat, jestli se někomu budu líbit nominaci nebo ne, jako pardon. Pro mě je důležitá rodina a tím to pro mě hasne, jako že jo. A já se nepotřebuji nikomu zavděčovat, líbit prostě tak, aby byly jako, že si se někomu nelíbí a líbí. Tady to není o tom, tady se rozhoduje o tom, jestli hrajete, jakou máte výkonnost a prostě jak to je, že jo. Otázka druhá věc, jestli hrajete tak a pak jste na hřišti hrajete jinak, tak je to prostě vidět, jo. Tam na hřišti se rozhoduje, nerozhoduje se, jestli se někomu líbíte nebo ne.
Jo, takže ke mně se to dostalo, vlastně mě poslal náš trenér golman Honza Klíma, že pan Mízek, že něco říkal, že co něco říkal. Jasnická liga. Jo, a já jsem jako Honzovi říkal, Klímičovi říkal jsem, ale já jsem jako původně z vesnice, takže to ke mně se jsem vesnický kluk, že jo, takže asi to tak jako trošku asi myslel, že jsem teda vesnice. Samozřejmě jako teď jsme to odlehčili, ale musím říct, že naši fanoušci, myslím si, že to jste možná zaznamenali, že to možná někde proběhlo, že někdy bylo komentář, všude, oni to zahltili, ty mediální sítě, a oni jsou opravdu zapálení do toho, takže mě strašně jako přáli, gratulovali, byli nadšení. No jasně, jako oni, pro ně to je taky reklama, jako že jo. Takže s klukama kluci se ptali, s kým hrajeme, jaký máme soupeře, prostě hned se to, tam se to hnedka rozjede, tam se něco dostane a hned to jede jako lavina, takže myslím si, že to bylo příjemné a od těch jako lidí to vnímat, ale že bych doloženě hledal, to vůbec ne. Jako, no. Já jsem rád, že jsem tady. Ondro, řekněte, vlastně zaznělo tady, že pojmenování vesnická liga, tak ta vaše osobní zkušenost, jaká teda je indonéská liga? A třeba to vemte i, ať si to lidi líp představí, je nějakým porovnání třeba s tím, co jste zažil ve Slávii, co jste zažil v evropských pohárech. Jasně, takže když vlastně, jako těžko se teďka bude říkat o tom, že nejsem tam ani půl roku. Já bych potřeboval aspoň trošku jako vidět všechny ty týmy, se kterými budu hrát, abych vám mohl říct jako obsáhle. No, zatím jsem narazili jsme vlastně na týmy, které jsou výš postavený. Vlastně jsme prohráli jenom z první zápas jako z Bali. No, to je taky super, že se hraje zápas na Bali, ne? Jo, jako, jenom, že teď jenom to povím, že vlastně příští rok tam má být mistrovství světa, jako 20 letech v Indonésii. Takže to jako taky se snaží to propagovat, jo. A teď vás samozřejmě záleží, jaký skupiny dostanete, jaký město, že jo, ale to teď, co jsem zase dostal někam jinam. Takže k naší lize. Vlastně já bych potřeboval až v porovnání, jako je to těžký teďka říkat, jo, nechci, aby to vyznělo nějaký alibi, že vám tady říkám, že nebudu teď konkrétně nebo chránit ligu nebo sebe, to vůbec. Já bych potřeboval prostě vidět se všema soupeřema a potom si o tom můžu udělat obrázek, jo. Ale zatím, co jste zažil, tak zabíhal jste si v těch právě zápasech. Co jsem zažil, tak musím říct, že jako chodí lidi, obrovský množství fanoušků, kor u nás, jako v Perziži, chodí jako průměru 30 tisíc, máme furt vyprodáno, teď jsme měli týden dopředu vyprodáno, vyprodaný stadion, jako úplně ty lidi jsou opravdu blázni do toho, když jedete na zápas, co se nám stalo, přípravný zápas, jeli lidi na motorkách, vlastně na skútrech, mají vlajky, fanděj, troubějí, jo, zastaví autobus, jede před vám sice jeden policajt na motorce, ale to jako vůbec nic neznamená, jako, že jo, vůbec stoupí autobus a začnou fandit, bouchat do toho, ukazují znak jako Jack Mania, oni to takhle ukazují pořád, takže jsou jako na to hrdí, fanějí vlastně, jsou věrní tomu klubu a už strašně jako fanatice, jako fakt si to užívají, takže z tohohle pohledu jsem říkal, kam jsme se to dostali, neskutečný, jako fakt, jako musím říct, že jako to je jako v uvozovkách blázinec s těma fanouškama, ale je to příjemný, jako lepší, než když na vás nikdo nechodí, což tady v naší lize asi těžko zažiju, že na mě přijde 30 tisíc, nebo na mě, na náš klub přijde 30 tisíc, to tak, no. Takže jako já si v tomhle ohledu jako nemůžu stěžovat. Co se týče těch týmů, co tam jsou, vlastně zažili jsme jako přímý konkurenty v uvozovkách, když to řeknu o ty lepší místa, co bychom chtěli být, tak je vlastně Bali, Makassar, teď Madura, vlastně byl první do téhle chvíli. A musím říct, že ty týmy jako nebyly špatný, mají kvalitu, oni to má jako kvalitu tím, že vlastně máte povolený jako jsou kvóty, 4 cizinci, 3 Evropané nebo 3 Američani vlastně a jeden Aziat, což do toho spadá u nás Jusuf. Takže to je, o to je to, vlastně se známe s Jusem, takže o to je to taky lepší, že vlastně máte kluka, nebo se kterým jste spolupracoval, nebo jsme hráli, takže se známe, takže to je taky dobrý. Ale v těch týmech, co mají, tak vlastně mají povolení ty 4, ale jsou tam naturalizovaný ty kluci, takže ne 4, ale třeba 8 proti mám vyběhne, což už je jako znát jako z 11, že už jako má to trošku jiný jako. A to je o technice poměr, nebo o čem to je? O nějaký fyzický přípravě? No spíš si myslím technicky, trošku i takticky, ale spíš jsou ty kluci jako, jsou vyspělejší, jo, dávají tomu přidanou hodnotu, jo, technika s míčem, jeden na jednoho, jo. Když to naši jako místní kluci indonéští, ty jsou jako mršní, strašně rychlí, jako to je jako fofra. To není jenom jako, že narazíte na jednoho Jirku Sora třeba, jo. Tam jich je jako víc, jo. Takže jako trošku nebrání jako vůbec. Jako takticky musím říct, že to je trošku jiný, že prostě kolikrát říkám, to není možný, že to... Jsem tu na to sám. No ne, mám skvělýho kluka, jo. Nebo víc tam spoluhráčů, ale že vlastně jsem nechtěl to říkat, ale mám tam jednoho kluka, kterýho bych vzal, vyloženě bych se nebál, to mi tady mohl rád, v sleku, mladý kluk, 20 let, učenlivý prostě,
plus připomíná mi Davida Zimu, že prostě věkově jako takhle a úplně nestratil by se tady. Pak musím říct, že jako vnímá to, je teď v reprezentaci, teď navíc ho povolali jako do Ačka premiérově. Myslím si, že na něm mají v něm v vozovkách velkou osobnost do budoucna a myslím, že by to mohla být jako taková ta osobnost Perzíže. Jo, že vlastně fakt jako líbí se mně, ale abych se dostal k tomu vlastně tak nebrání ty kluci. My tam zůstáváme vzadu ve třech a ty útočníci se nevrací, prostě čekáš, jim to tam kopnou a oni si běhovějí, ty Brazilci vlastně jiný jazyk nerozumíte, jo, technicky, takticky je to prostě něco jiného. Jako. Už jste volal Jindřichu Trpišovskýmu a nabízil se toho hráče, který sám líbí. No, já vím asi kam narážíte. To bych asi volal první sebe. Ne, dělám si srandu, ne, teďka. Já myslím, že tam už je to uzavřený. Když bude chtít trenér, tak určitě zavolá. Myslím si, že ten kluk, o kterým jsme se teď bavíme, nechci jako zmiňovat, mám teďka jméno, pak vám to řeknu asi. Tak si myslím, že by byl, neby, že by se nestratil. Samozřejmě je to něco jiného, mentalita, zase jsme u toho, je to úplně jiný život pro toho, kdo musel by si zvyknout všechno, mladý, že jo. Ale myslím si, že by to všechno tady tohle, všechny ty předpoklady v sobě má a zvládnul by to. K nám se tady dostávají samozřejmě videa a šoty z těch vašich zápasů. Mě tam zaujal jeden váš spoluhráč, který má snad 1,50 m, 1,55 m, tak jsem celou dobu se chci zeptat, co to je za frajer. Jo, ten je o hlavu jaký byl, já to říkám, no to je, on je skvělý, jako Riko, místní oblíbenec, pak ho mají rádi. Se začátku nehrával a pak od té doby vlastně já jsem říkal, že by měl hrát, jakože, nebo jsme říkali s klukama takhle, ne jenom já bych, jako, ale říkali jsme, že je skvělý, vypadá dobře, že by měl hrát. Dali jsme ho a od té doby jsme jako neprohráli. Uh-huh. Fakt jako i teď jsem říkal, že by měl hrát s tou Madurou, vlastně vypadal dobře. Jo, a vidím, že ho lidi mají strašně rádi, tam už taky nějakou dobu. Technický, malej, strašně jako těžko se, on je tak malej, že prostě nevíte, jak ho máte, musíte ho faulovat, i na tréninku je nepříjemné, jo, to prostě, ale on je tam spousta takovýchhle kluků, daleko rychlejších tam je v té lize, to tam prostě narazíte na tady tyhle ty soupeře a těžko jako prostě chcete faulovat, ale ono ani jako kolikrát vidím, že kluci chcou některý svoulovat, ale nemají šanci, protože fakt jsou mršný, takový lehký, jo, živý jsou, takže, ale skvělý kluk tady tenhle. Říkal jste, že občas teda řeknete, že by měl hrát nebo ne, samozřejmě víme, jak to myslíte, ale jaký je teda vztah vlastně s trenérem Tomasem Dolem, ten váš vztah, protože on vás i chtěl, co se mě zpráví, a je to člověk, který má extrémně zkušenosti z Bundesligy, že on sám hrával Bundesligu v německé reprezentaci, je to persona vlastně u západních sousedů našich, tak jak vy s ním vycházíte? Jaký já si myslím, že když jsem tam přiletěl, tak vlastně já jsem přiletěl někdy vám, teď střelím ve středu třeba. Na druhý den jsme se potkali, oni pak odlítali na turnaj, já jsem chtěl být v kabině, abych to viděl, ten trénink, jak to vůbec probíhá, což jako byl rád, že nechci volno nebo něco, ale první setkání jsem byl jako už telefonicky, ještě než jsme tam vlastně letěli, to bych kecal, že jo, ale probírali jsme některé věci, situace, já jsem byl vlastně nadšený, jako musím říct, že lidsky úplně jako skvělý chlad, trenérsky taky, má za sebou úspěchy, jako nenadarmo, jako asi vyšel někam trénovat, jo, a teď prostě taky asi ho napadla myšlenka, říkáte si do Indonésie, že jo, jako mě, že jo, ale on si to postavil k obrazu svému, některé věci on si předělává tak, jak on by potřeboval, dostal v vozovkách si myslím nějakou volnější ruku a myslím si, že se to vyplácí, jako ten klub prostě najal profesionál, který prostě si to potřebuje změnit, tak si to udělá podle sebe, jak on potřebuje, tak aby ten klub byl úspěšný. A ten tým hlavně by byl úspěšný, že jo? Takže myslím si, že jako po lidský stránce, po tréninkový, opravdu má ty tréninky vlastně společně s asistentama, se snaží jako do toho evropského modu, je to vlastně Evropan a ty tréninky opravdu má, jako jsou zajímavý, jo? Snaží se hlavně tu taktiku do těch kluků dostat, protože to je nejdůležitější. A co se týče jako tréninku je náročný, Němci jsou nároční jako na disciplínu, preciznost, takže jako tady v tomhle pohledu mě to vyhovuje a já jsem vlastně jako v vozovkách nestrádám, jako že jo, jsem s tím spokojený, my jsme měli spolu po jednom, po dvou zápasech jako rozpravu, jako vlastně jsem mu říkal, co se mně nelíbí, co se mně líbí, společně jako ještě vlastně s asistentama, jestli by to šlo třeba nějakým způsobem změnit nebo co a jak udělat. Něco jsme si řekli, oni řekli jeho názor, já jsem řekl jeho, on byl samozřejmě rád, že vlastně někdo přišel a něco mu jako řekl, jo, potom to je, když vám v práci třeba taky nebude líbit něco, tak to řeknete. A teď buď šéf udělá to, aby byste byl spokojený, nebo aby se to zlepšilo,
tak to je prostě v každém, jak je to v práci nebo ve sportu, tak to prostě funguje, že jo. Že taková prodloužená ruka jeho na tom hřišti, máte pocit třeba? To nevím, ale dostal se ke mně, že byl, že radši, když nikam nevěžím zezadu, že jsem, že je klidnější, nebo klidnější říkal, že ať jsem radši vzadu, ať nikam zběžně ne. Nebážím takový jistě klidnější, tak snažím se to moc, jako snažím se to plnit samozřejmě při standardkách, když už je to, jako blíží se konec a je to jenom jako nervózní, tak abych radši zůstal vzadu. Tak mě to nevadí, jako samozřejmě dělám všechno pro to, aby my jsme byli úspěšní, jo. Já si tam nehodím žádný ego, abych já byl, to vůbec. Já jsem pro mě důležitý tým a vždycky to tak bylo. Tak ono, asi jste na to zekli ze Slávy, ne? Hodně komunikovat s trenérem, tak s trenérem Trpiševským vlastně měli jste taky takovýhle stav, že jste byl takovou prodlouženou rukou hodně jeho. Myslím si, že nás tam bylo víc právě, jako v kluku, ale řekl bych, že jo, že se nás vždycky pan Trpišovský zeptal, jak to třeba, jakou taktiku, dalo se nás, když byly ty důležité zápasy, jestli bychom udělali třeba na nějaký tým, já jsem třeba teď sebe, jestli bychom hráli takhle, co na to říká, jo, vždycky to musí vzít, ale vám nějakou myšlenku dá a vy pak musíte přijít za ním, jako jestli jo, ne, jestli to fakt jako má smysl. A je to pravda, že vlastně jsme spolu komunikovali docela hodně a na tom je to jako důležitý, jo. Není to jenom o tom, o té taktice, ale celkově o tom, jak se cítíme, že jo, jestli třeba ubrat, někde přidat, jo, prostě takhle si myslím, že někdy to tak má založený a je to v pohodě a myslím si, že pro mě to bylo jako příjemné a vyhovuje mě to takhle. Tak když jsme jenom u toho, tak klidně udělíme ten skok už a zeptám se na rovinu vlastně, jak to probíhalo ten rozchod se Sláví vlastně. Já se přiznám, měl jsem i sám informaci, že se vám nechtělo moc ze Slávky, že jste to chtěl prodlužovat ještě. No to víte, že jo, já jsem nechtěl ze Slávy. Ono to, viděli to lidi jako, že jo, ale prostě asi tak má být. Taky jsem si jako pokládal otázku, proč, jako viděl jsem jako, že jsem starý, že jo, věkově, jo, to šlo logicky, žádný strom neroste do nebe, prostě tak je to prostě v životě, že prostě už jsou to nějakým způsobem změnit, omladit, což jako vlastně no, přivedli Santose, že jo, který je mladší, že jo, logicky perspektivnější. Tak vám asi nepomohlo to zranění, předpokládám, že jo? Jo, to jasně, všechno se to možná jsem ten rok se sešel jako všechno, ještě předtím, co se stalo vlastně, nebo předtím já to řeknu, to byla ta aféra, jako nebudu se za nic schovávat, bylo to jako, že jo, někomu to mohlo být trenér foku pořád se Slávy, logicky vlastně, že se toho a bylo? Zbavíme. Musíte se zeptat jinde. Jo, já vám řeknu svůj názor a někdy zase to, ale nechci se pouštět zbytečně do něčeho, co pak jako... Jako vám to nikdo nevmet jako do ksichtu, že by prostě řekl jako... My jsme se bavili jenom s Jirkou Bílkem vlastně, který říkal, že vlastně jsem věkově starý, že už jako, že on není asi zastáncem toho, což jako říkám, ale OK, dobrý, já to respektuju a že vlastně ještě plus tam ta aféra, že jo, a tady to... Ale dál jsme děkuji, že by mi to řekl někdo v klubu, zatím jako mi to neřekl. To nemá smysl, asi nechci jako teď říkat něco, co abych, jako když budou ty lidi, tak až se možná třeba potkáme spolu a pak si to řekneme z očí do očí, než tady abych říkal něco na Slávě, to vůbec já absolutně nemám důvod jako být zlej. Slávě mi dala šanci, když to takhle bylo, mohl jsem si zahrát pohár, vyhrát, dali mi šanci vyhrát titul. Myslím si, že nějakou menší částí se na to přičinil, zahrál jsem si Ligu mistrů, že jo. Vyhrál jsem 3 tituly třeba, nebo takhle, jako nechci tady říkat, co to bylo, ale bylo to, měl jsem úspěšný období, jako vlastně jsem hrál po 30, že jo? Teď jsem to chtěl říct, že jsem vlastně začal hrát fotbal po 30, jako že jo. A jako to tak bylo, jako, jasně. Jo, narazil jsem na správný lidi, nebo měl jsem štěstí na spoluhráče, bez nich by to taky nebylo, jako úplně. A ono si to celkově asi sedlo všechno, prostě od té doby, co se narodil Ondra malej, tak od té doby to vlastně, nebylo to jednoduché, když jsem přišel do Slávy, to přiznám, bylo to všechno jedno s druhým. Jo, fanoušci nebyli nadšený, nebo si myslím, že to takhle jako bylo, že jo, teď najednou jako Indra musel si postavit tým nějak, být úspěšný, založit, udělat ty pevný základy. A proto vás přiváděl s Ondrou Kolářem, že jo, vlastně No a proto já jsem ze začátku nehrál tak, jak by si on představoval. Jo. Pro mě to taky jako bylo všechno jako nový, že jo, taky jsem nepodával tak, jak by si on představoval ty optimální výkony. A pak se to zlomilo, jo. Prostě myslím si, že se to zlomilo v tom zápase, kdy vlastně jsme hráli v Teplicích, mi se narodil vlastně v létě syn a zatím si stojím, prostě takhle to bylo, jsem naskočil do zápasu, vyhráli jsme 3-0, dal jsem gól a pak jsem sice nehrál, ale pak jsem zase hned vlastně Simon se teda zranil, což jako prostě jsem bohužel, jako že se zranil, tak asi boudík pro mě třeba, když to řeknu. Tak chytil jste to za pače syn, a pak jsem začal hrát, no, takže jako jo, tam bylo to období, taky to vypadalo, že třeba nebudu v té Slávě a jo, kdybych naskočil, nepodal třeba dobrý výkon, nebo nesešlo se všechno tak, jak mělo, tak asi bych tam nebyl v té Slávě, že jo.
Takže prostě to tak jako někdo nahoře prostě nade mnou držel ruku a řekl, hele, tak máš tady možnost a udělej teda něco navíc a ono se to povedlo. Prostě. Myslel by teda ten rozchod, jako ty vzpomínky takovýhle nekazí teda, jako máte furt vlastně... Ne, neblázněte jako vůbec, jako prohoď, jako nemám být za co mám být, jak napřklej, jako že jako jsem se zranil a pak najednou, že jsem nemohl hrát, jako já se snažil pak udělat všechno pro to. Jo, to zranění možná... To by bylo na díl říct, jako jak všechno probíhalo nebo neprobíhalo. No to jsem chtěl taky zeptat, to bylo strašně složitý, že jo? No ono to, jako by to bylo na delší, možná než bych vám to řekl, možná jindy. Ale ono, jsem byl zraněný, jako nehojilo se, tak bych přestával pak najednou v Češku vlastně, že jo. Teď najednou, já neměl přípravu, nebyl jsem v tom opti, já to cítil na sobě, jako nemyslete si, jako že... Že jste ji přibral, jako nebo takové ty věci? No to mě říkali, že jsem přibral, ale já byl jako sice byl zavřený v posilně, já byl obalený jako svalovou, ale nepřišlo mi to, já jsem furt cítil jako normálně, ale jako nemáte... Jako... Mně přijde, že jste hubenější teď to. No, jsem, jako fakt, já jsem přijel domů, zkusil jsem si kalhoty, říkal jsem si, hrozný. Volný. No, bylo to, je to volnější, protože já tam nepoužívám. Já tam mám jenom kraťasy tričko a chodím v žabkách možná tenisky, tak je to tam jako lepší. Ale nehojde se tak to z tomu zranění, že to jako prostě a najednou chcete tomu týmu pomoct. A někdy to bylo samozřejmě na školu, nebo teď to vyzní, že tady se budu před váma jako obhajovat, nebo udělat alibi, nebo já nevím, to vůbec, jako ne, prostě. A nevím, jestli to možná to pak můžeme. Ale prostě ono jako, že neměl jsem tu kondici, kterou jsem potřeboval, protože jsem nehrál, že jo, teď nevíte, kdy to, a teď chcete tomu týmu pomoct. Samozřejmě některé ty zápasy jsem, to vám to jako prostě bylo v pohodě, se to dalo odehrát, jako to jsem byl, říkal jsem si, to se zvládnu, jsem byl naopak překvapený, jo, že prostě, že to bylo, jako jsem to cítil, že to prostě není úplně, ale zvládnul jsem to. Takže jako mrzelo mě, že se to třeba nezvládlo, ale ono to tak asi mělo být, jako všechno, jo, prostě asi za ten rok. Jak to všechno jsme měli, prostě ty poháry, všechno, jedno z tu sláví, jak se to zranění, všechno do toho, jak zapadali, asi jsme prostě neměli vyhrát ten titul, prostě, že to bylo, asi to tak prostě všechno mělo být. No. Když to vlastně patří mimochodem do té rotace těch stoperů, ano. Co jste na to říkal, protože to se jednou chvíli se otočilo fakt hodně moc, že jo, my jsme i o tom psali, jako bylo o tom spousta polemik prostě a tak dále. Jo, tak jedna věc, že se něco píše, jasně. Já se přiznám, že fakt jako vyloženě úplně jako nejsem ten zastánce, bych něco četl, no, protože pak člověk si do toho zbytečně se do toho zamotává a úplně jako musí se o to prostě, to nejde, jo. Jo, je jasný, že někdo to vyhledává, ano. Spíš mi šlo o to, protože u toho až tak nejde, spíš mi šlo o to, jestli vy jste necítil, že třeba tomu týmu to trochu ubližuje třeba v té souhře, nebo v té sebejistotě, kterou ty stopeři prostě potřebují, aby to předávali těm hráčům před sebou, aby tomu týmu dávali nějaký herní řád, řekněme. Možná to tak na vás působilo, možná to tak jako mohlo vypadat, ale prostě trenér se tak jako rozhodoval, snažil se změnit vždycky uspůsobovat se stavu. No, myslím si, že to i někde říkal, nebo vždycky to někde se snaží vysvětlit, co to znám jako... Typologie zápasu. Jo, snažím se, jako, co znám Jindru, tak on vlastně to vždycky takhle se snaží vysvětlit a řekne vlastně, jak to je. Jo, někdy se to prostě sejde, samozřejmě někdy nemusíte souhlasit, ale musíte respektovat prostě to, že prostě dělá ten trenér úspěšné věci pro ten tým, aby jsme vyhráli, jo. A tak prostě nemůžete si tam mít ego na tom, že jste teďka jako najednou uražený. To takhle to nefunguje. To by jako pro vás byl začátek konce, že jo. A že to prostě se takhle rozhodoval. Ono celkově to bylo takový jako, říkám, že změna, jo, zranění kluci. Možná nejenom obraná čtyřka, ale celkově jako se to měnilo, jo. Myslím i golmani, že jo, teď se čekalo, jo. Nebudu, jo, my se bavíme se o nás, takže jako logi nebudu tam stáhat něco jiného. Možná to mohlo být jako tady tím zapříčížený, ale že by jako velkou měru, nemyslím si jako, že jo. Možná najednou spíš možná ty kluci, co tam byli, vlastně my jsme se vrátili s Davidem Hovorkou, když to řeknu takhle. A hrál předtím Ajham Starasen. Ano. Občas Tomáš Holek. A myslím si, že Ajham Starasen vlastně věděli a cítili, že budou hrávat, tak to bylo v pohodě. A pak najednou asi na podzim, když to řeknu, není takový ten tlak v rozovkách. Jo, je tlak, že chcete postoupit do té další jarní části v těch pohárech. Snažím se to zlehčit, jo, trošku, a nechci jako mám kluky rád, jako, aby to nevypadalo, že tady jako najednou kluky dávám pod tlak. To vůbec, chraň Bůh, jo, v životě bych si to nedoval. Jo, že na podzim hrajete trošku, snažím se to říct, jak to cítím, jo. Prostě na podzim je to trošku jednodušší, samozřejmě hrajete furt, ale na jaře jsou ty důležité zápasy a teď na jaře se to vždycky rozhoduje o tom, jak budete úspěšní, jo, teď najednou. My jsme se začali jako cítili asi kluci, že se začínáme uzdravovat, nebo Gadži, že jo, už byl dál než já, že jo. A možná oni třeba cítili, že už my se budeme třeba vracet a mohlo to na ně, jako sami na sebe si vytvořili tlak. Třeba tlak, jako dám příklad, jo. To je jenom tak jako, že
mě to napadlo, jo, nevím, jestli to mohlo být, jako zrovna je to zapříčení tady tím, jo, že pak jako najednou se to točilo, jo, pak měl ty rozhodnutí, že se šel udělat, tak prostě za tím si trenér stojí, jo, a já jsem říkal, vždycky, když se nějak rozhodl, tak já jsem říkal, jo, souhlasím, tak to tak udělejme, a jo, takže v pohodě. Jo, máte pravdu, že to třeba nebylo, nebo bylo, nepáte pravdu, vypadalo to na hřišti, že prostě to nevypadalo v tom kontextu, jak mi, jak Slávy se třeba ukazoval předtím, jo, že to nebylo takový, najednou se tam udělali takový chyby, které se třeba dřív nedělali. Ondra, ještě k té Slávy, já si vybavuju tiskovou konferenci, kdy jste přišel po tom zranění, byla hrozně v takovém příjemném duchu a na vás bylo hrozně cítit, jak jste rád, že v té Slávy jste. Ano. A přišlo mi jako, že tam chcete zůstat snad až do konce kariéry. Jo. A, což je pravda, mimochodem asi. A proto se ještě chci zeptat, nechci se v tom nějak jako pitvat, jestli prostě nějakou takovou tu pachuť z toho, že prostě v té Slávy jste nezůstal, tak jestli cítíte. Jo, já si pamatuju, to byla ta, ze Zlínem to bylo? No, po nějakým zápase. Já si pamatuju, doma to bylo, myslím si, že to byl Zlín, jo. No, vrátil jste se tenkrát. Jo, vrátil jsem se, já to, vlastně jsem mi ptal, že tam byly, jestli byly chyby nebo nebyly, já si to vybavuju, přišel jsem tam trošku volně, protože jsme měli radost, že jsme se vrátili na to první místo, protože si to vybavuju ten moment. Ale myslím, že jsem vám tam řekl, že to nebylo úplně optimální, protože já jsem to viděl, jakože to, já to cítil, jo, nějaký přihrávky, jo, bylo to, cítil jsem to prostě, že to nebylo, kdyby tam byl lepší protivník, jak nás trestali, že jo, prostě, že myslím si, že je štěstí, jo, ale pak jsme to zvládli, no, ale pachuť, jako, těžký, jako máte pravdu, že jsem chtěl v té Slávě zůstat, to tak je, mám to, protože jsem se to zamiloval. Do dneška tam mám jako, co se týče řad i fanoušků, myslím si, že to, že jsem se tam nějakým způsobem zapsal jako, ať zapsal jsem se, myslím, že no, mají hodně rádi. Ve špatným i v dobrým, jo, to víme, jo, to nemá cenu jako říkat, že ne, nebo, jo, takže já jsem jako rád, že jsem to, že jsem si získal, ne, že jsem si je získal na svoji stranu, za to se jako jenom, nepodaří se to jenom tak, vlastně vím, že Milan Škoda, obrovská persona do dneška jako uznávaný, že jo, takže že jsem se nedostal, ale relativně trošku přiblížil nebo tady téhle legendě, že jsem se mohl dostat. Takže jsem za to rád samozřejmě. Těžko se říká jako pachuť, jako ono, řeknu to takhle, ano, přál jsem si tam zůstat, mám rád Slávy strašně, nebo jako miluju, miloval jsem ten klub, nebo miluju to. A rodina si to taky tam zamilovala, jako musím říct, že malej ten už to vnímá, že jo, tak chodil, hraje Slávě, se zeptá jako táta tam jako, že jo, tak ono to je tak, ty děti, to jsou ty jako roztomilí, jsou přirození, vám to řeknou, že jo, když koukal na fotbal, takže to nebudu říkat, že ne, ale pachuť, ono je to těžký, možná kdybych třeba nebyl, možná, kdyby, jo, zraněný, nezraněný, jo, kdyby jsme udělali titul, to je jenom to kdyby, jo, jako třeba by se to změnilo, kdyby jsme udělali titul, jo, třeba. Tak by to možná mohlo změnit celou tu situaci, jo. Ale neudělalo se to tak, jak jsme si všichni představovali a ono to tak dopadlo prostě. Ondro, vy jste to už nakous tu aféru s Kamarou, tak jak vás to třeba ovlivnilo jako člověka? Protože samozřejmě vy jste žil v době, kdy se prostě všechno dařilo, brali jste tituly, byl jste v reprezentaci a najednou se udělá takhle a ono se to všechno začne nějakým způsobem prostě, neříkám bortit, ale měnit především. Tak jako vás to měnilo, nemyslím třeba po té fotbalové stránce, ale vůbec jako osobnostně. Jako politický, jasně, když to řeknu takhle, jako vlastně já jsem měl ta aféra, byl, hráli jsme, já jsem pak letěl na tu reprezentaci, vlastně dostal loktem, že jo, jsem byl, nemohl jsem hrát, do dneška vlastně to mám tu jako tou přepážkou, že to tam je tak jako napůl dýcháte, napůl ne, jako, nebo ne napůl, ale je to takový jiný. Pak jsem nemohl hrát, kvůli tomu přišel jsem o derby, že jo, pak v Brně už jsem vypadal, že budu, viděl jsem horečka, vlastně jsem tam měl zánět, že jo, tak to bylo takový jako nepříjemný pro mě, jako štvalo mě to a vlastně pak jsem měl do Liberce, že jsem už říkal, že budu dobrý, říkal jsem si, jaký to bude, dostal jsem, hned jsem hrál, no, strápil jsem se v tom zápase, já jsem to jako, nebylo to úplně optimální z mojí strany, já to věděl taky jako, že jo, jsem říkal, že by to mohlo být lepší, ale jsem byl rád, že jsem byl na hřišti, pak jsem šel na, vlastně na penaltu, že jsem měl tu možnost, tak jsem dal góla, že bych se jako, všichni myslím si, že v ten moment čekali, nebo takhle, před tím zápasem ještě jsem se bavil s Michalem Byčkem a říkal, ale když si dáš třeba góla nebo něco, jo, tak rozhovor nebude žádný. Říkám, dobře, ničo, tak jako v pohodě, tak já myslím, že já dám góla, hat-trick to vůbec, jako zase jako jsem si to udělal stranu, říkám, no když vyhrám. No já dal góla, my jsme vyhráli, že jo. A tak jako jsem byl, jako říkám, tak on se na mě hned podíval, pousmáli jsme se na sebe, pak jsme se jako na konci objali, říkám mu, takže mám jít teda na ten rozhovor,
nemůžeš, takže jako samozřejmě to byla sranda, ale všichni, abych dořekl, všichni čekali na moji chybu, jako myslím si na tom hřišti převážně. A ona jako asi, myslím si, že nepřišla. Hmm. Jako s výkonama, jako nevím, jestli byl problém nebo nebyl, jako to pak může posoudit někdo jiný. Myslíte, jako, že soupeři čekali na vaši chybu? Celkově jako veřejnost čekala, čekali na každou, jako trenér, soupeři třeba, jo, že můžu mě to zamotat hlavu, můžu. Tam si myslím, že rozhodovala spíš ta mentální stránka, jestli jsem silnej v hlavě, jestli to ustojím všechno tady kolem dokolo, tady ten humbuk všechen, jako který jako vůzovka mě přišla až nesmyslný. Ale to nechám jako na někom, ať si posoudí, jak chce, to je věc, jestli to bylo moc, málo, to je jedno. Ale všichni myslím si, že čekali, jak z řad jako fanoušků, mediálního prostředí, všech, jako, že prostě udělám nějakou chybu, něco, na čem se prostě by se mohli chytnout a hned by to mohli mi to vpálit, jako, což je jako logický, že na to se vždycky čeká. Jo, a můžete mít toho třeba člověka rád, nerád, jo, ale prostě je to, jo, najednou se, by se mohlo zase něco a ona nepřišla, takže jako z tohohle pohledu jsem rád, že se to dalo. Jediné, co mě vlastně tak, co bylo, že se nemohl hrát ty poháry, potom vlastně, potom Euro, že kluci hráli, odmazali velké množství zápasů. Ale ve finále vlastně já jsem se pak zranil v Karvině takovým jako blbým nešťastným momentu, že vlastně to tak jako bylo to nevinně, až pak to bylo takový divný, že jo, tak v ten moment mě spíš to zranění jako semlilo, mě to bylo jako štvalo, mě to mrzelo, protože mě to nehojilo se, jak bych si jako představoval a nebylo to úplně, to bylo, bych řekl, ten horší moment, než tam to, co se stalo předtím, ta aféra. Jo, tohle bylo takový jako, říkáte si, co je, kde je problém, jako ono to nejde, nebo takhle jako. Ale to už bych asi pak řekl, rozvedl jindy, jo, jak to všechno jako bylo, nebo proč. Jo, se zraníte a najednou prostě jsem si říkal, asi to tak všechno má být prostě, ale že bych jako vyloženě byl jako zlomený na tou situací, to vůbec. Jako. Jo, myslím, pro rodinu to bylo těžký, jo. Oni jako, vy jste, když to řeknu, přicházíte do velkého klubu a jste automaticky jste zvyklí, že musíte vyhrávat, jo, že prostě, nebo se očekává úspěch, jo, a teď pominu tu první trojku, jo, takže vlastně musíte vyhrát. A tak na ten tlak jste připravený, svým způsobem hrajete velký zápasy, tak říkal jsem si dobrý, ale že by jako pak říkali, že by se to mohlo, že by mě tomu tát, teda to vůbec. Mě spíš jako to zraní, to mě vadilo a to jsem byl jako i nepříjemný, jako že prostě jsem štěl zaklepu, jako do té doby jsem, přiznám se, nebýval zraní, nebo nebyl, až tohle jako takhle to první velký zranění, že jo, že to bylo. A prostě asi to takhle všechno se to sešlo a asi to tak prostě mělo být. Teď jste v pohodě už. No jo, já jsem furt v pohodě. Ježíško, já jsem jako úplně v pohodě, to si myslím, že jako nic mi nezměnilo u mě. Jako a to bylo nervový nebo jenom jestli teda jako říct aspoň dvouma větama? Ne, jako. Nebylo to nebylo jako v úzovkách jako nervový, já nebyl problém v hlavě ani s ničím, já spíš byl naštvaný na tu situaci, že vlastně jako, že se to nehojí dobře. Jo, protože jsme zkoušeli, jako, že by to mohlo být, byla první diagnoza nějak, že by to mohlo být dobrý, ale ono to nešlo. A já pak jsem říkal, to není asi jenom tak, jako, že prostě tam něco chybí nebo něco se, jo, a ono to se táhlo a možná se to, samozřejmě teď jsem chytrý, že to vím, že jo, že by se asi mělo udělat jinak nebo něco, ale nehojilo se to prostě tak, jak já bych si to představoval, nehledě na to, že v zimě se to, jak kdyby, vlastně, a to je asi jinak bych to ještě řekl někdy jindy, to asi není podstatý. Jsem na reprezentaci, jsem rád, že tady můžu být. A že se udržíte ve skupině A. No a že soupeříme o to, aby jsme se tady udrželi, protože to je ten cíl, prostě, který vlastně na tenhle sraz je daný. Okay. Super, děkujeme. Tak Ondra, moc krát vám děkujeme. Jo,